I'm a first AD, so in Czech we call it a little bit differently. It's something like auxiliary AD or something like this, or auxiliary director. So the American system is a little bit different, that you are more like a manager of set. You do everything around the set, but in Czech, the people who do this job, they usually have got ambitious to become a director. So you like more director. So on this project, I'm somewhere in the middle, in between, like manager, and also sometimes I help to David how to arrange the set. I mean, like the blocking with the actors and stuff like this. Initially, I wanted to work on this project only as a producer, so I wanted to put together a writer and the director and just basically raise the money. But kind of coincidences and everything else would have it that I ended up writing the script because I hired a writer back in the US, and that didn't work out. So she produced a script that we couldn't use, and then I hired 2 other writers. I think it was version number 20. Had to rework basically those that draft about 30 more times by myself, and ended up basically writing a movie that ultimately Netflix was interested in, and we ended up shooting and producing. The writing process was really difficult because I'm a type of person, I'm a producer. I used to work in news business, so everything is high-paced and fast and quick, and this was absolutely different. You have to sit at a computer on your own and kind of figure out the story yourself. And what is really difficult, and what was really difficult about Milada, was the fact that she was very active in her political life and in her social life. So she constantly traveled around Europe, and she was constantly busy with her political engagements. And when you have a person like that, it doesn't ultimately lend itself to a good story on a screen. So you have to figure out basically what you would focus on and which way you would go with the story. And I've decided to really focus on her family, on her daughter, and on the relationship she had with her husband, because that seemed to be the linking point through her life and the kind of support that she had, and the reason why she ultimately was ready to give her life and sacrifice so much for democracy and for freedom. I got an amazing crew. The Czech crew was just really supportive and very gracious towards the first-time director, and also the actors. So the actors just performed amazingly. The lead actress, Ayla Dzura, we went through the script 6 months beforehand, and we went through every scene. So by the time she landed, she was really well prepared to shoot the picture, and that she knew all the in and outs of the story, which really helped on the set, because we had a shorthand communication where there weren't that many questions asked. So that really helped as well as preparedness of everyone, you know, on the project. Komplikovaný. Ono to není komplikovaný, ale je to o práci udržení jakoby věcí, lidí od bodu A do bodu Z v jednom celku. A spokojených lidí, aby všechno proběhlo jako v pořádku. Takže je to takový jako vlastně práce trošku manažera, trošku matky, trošku kamarádky, trošku buzeranta a člověka, který prostě myslí jako na všecko v krizové situaci. Tak ještě prosím. Tak za prvý je to, v jakém týmu produkčním se pracuje, protože já samozřejmě nejsem jako jediná, my jsme tým, někdo je nade mnou, někdo je jako se mnou prostě, buď to koordinátor nebo asistent, a když na ty lidi se dá spolehnout a jsou jako v pohodě a jsou v klidu s vaší prací, tak jste i v klidu vy. To je jedna věc. Druhá věc je, jak ten štáb si dokážete postavit, což občas ten člověk jako já může ovlivnit, dost často nemůže, ale když se povede postavit hezký štáb, který spolu jako pěkně jako komunikuje a rád jako spolupracuje,
tak pak už je jenom jako, to je jenom o tom, nevím, o nějaký jako zkušenosti, kterou asi mám. A za prvý to, a za druhý, že mě to baví. Já si třeba nepamatuju vůbec jména, což je jako vtipný, ale pamatuju si každou jinou jako kravinu, třeba, nevím, telefonní čísla jako členů štábu nebo tak. Na tomhletom projektu za prvý není potřeba se stěžovat a zapíjet nějaký smutek jako po natáčení, protože není z čeho být smutná nebo na někoho se stěžovat. A to je právě strašně zajímavý, to já jsem jako fakt nikdy nezažila, no. Jako tenhle jako film vím, že měl porodní bolesti obrovský a že jako dvakrát se snažil vzniknout a nevzniknul, teďkom po třetí nějakýma jako strachama furt, jestli jako na to budou peníze nebo nebudou a jsou na to peníze, takže v pohodě. Ale že jako samotný ten jako proces toho jako natáčení a to, že se to děje, tak je úplně bezbolestný a příjemný úplně pro celý štáb. To je hrozně zvláštní. A přemýšlela jsem nad tím, proč, teda musím říct, a myslím si, že je to hodně Davidem, režisérem, že on je, nejde o to, že je to jeho první film, ale jde o to, že on je, že on to našel jako rodinu. Že já, když jsem si vzpomněla na sebe před 10 rokama, když jsem měla první film, tak jsem měla pocit, jako, že už s nikým nikdy nic jiného nemůžu dělat a prostě, že najednou končí svět, když to skončí. A on to má David tak nějak jako stejně, že on je k těm lidem tak strašně jako přátelský a není to jako všichni ty ostatní režiséři, co už natočili spoustu filmů, jakože jasně srandička na placi nebo něco, ale oni prostě se skončí a běží jako domů nebo už to mají všichni tak jako na háku, ale ten David tím tak strašně jako žije a žije těma lidma. To je fakt jako neuvěřitelný a je to strašně příjemný a nemám jedinou minutu pocit z Davida, že stojím před nějakým jako bossem, kterýho se mám obávat, ale že je to prostě příjemný jako kámoš, no. A všichni to právě dělají jako pro něj a pak je tady ta super nálada.